Hezký nedělní večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A nedělní zprávy začneme takovou zajímavou věcí. V minulém týdnu se děly věci. Konala se mimořádná schůze poslanecké sněmovny, která byla svolána k tomu, že Andrej Babiš je bezpečnostní riziko. Teda měla odpovědět na to, jestli Andrej Babiš je bezpečnostní riziko nebo není nechme stranou, že nakonec se o tom vůbec nehlasovalo. Takže celý dva dny, a bylo to úterý a středa, se jednalo o tom, že Andrej Babiš je, nebo středa a čtvrtek, pardon, je bezpečnostní riziko. a nakonec se hlasovalo o tom, že bezpečnostní riziko je Rusko. Takže s tím usnesením nelze než souhlasit, že Rusko je agresor, porušuje mezinárodní právo a je bezpečnostní riziko. S tím, že dva dny se nejednalo o Rusko, ale o Andrej Babišovi, to je věc jiná. Celá tahle věc vlastně nevznikla kvůli tomu, že by Andrej Babiš podle přesvědčení koalice byl bezpečnostní riziko. Tahle ta věc vznikla v naštvání na ten uniklý e-mail, který adresoval jakému si svému poradci, akorát to poslal jinému člověku stejného jména. Oba dva se mělo, jmenovali Rovenský, akorát ten druhý je Rovenský, který to dostal. A když tam bylo vulgární označení na Lipovského a žádost o tom, ať na něj najde všechno, co se dá dohledat, tak to dal novinářům a byl oheň na střeše. Andrej Babiš byl obviněván samozřejmě novináři a zejména politickými konkurenty z toho, že si na svoje protivníky vede složky a že má složky na svoje spolustraníky a na každýho něco má. A má plnou kancelář složek, kde vždycky zaloví a řekne se jméno. On vytáhne složku a už to všecko má. Ono to teda takhle nevypadá, si přiznejme, že by Andrej Babiš byl nějak posedlý složkama. Proč, mě, proč to říkám? No, protože ve čtvrtek tady Soud pro Prahu 2 soudil úplatkářskou kauzu, která se táhne už strašně dlouho a figuroval v ní Jan Krkoška. Jan Krkoška byl v, to, v ten čtvrtek ještě hejtmanem uh, Severomoravského kraje, zastupitel Severomoravského kraje, a logicky jako hejtman člen vedení Hnutí Ano. Ze dne na den přestal být členem vedení Hnutí Ano, ze dne na den přestal být hejtmanem a také zastupitelem Moravskosleského kraje. Šlo totiž o to, že se přiznal u soudu k tomu, že je vinen v té uplatkářské aféře. On tehdy pracoval před těma 12 lety nebo kolika v nějaké farmaceutické firmě, která měla zdroje, peníze na to, aby jako přesvědčovala doktory penězi, zájezdy, drahými dárky a podobně, aby předepisovali její léky. Tohle bylo vyhodnoceno jako uplatkářství a Jan Krkoška dostal peněžitý trest 200 000 korun a je vinen. Andrej Babiš se rozčilil a říkal, že to teda ne, že nikdo, kdo se přizná k trestní činnosti, nemůže být vnutí ano, na tož, aby byl hejtmanem což dává celkem logiku. Krkoška říkal dobře, tak já očistím svoje jméno v soudním řízení jako soukromá osoba a pak se jako vrátím jo, do politiky. To je jedno, že se nevrátí, to, o to nejde. Jde o to, že na toho Krkošku neměl evidentně Andrej Babiš složku, no, protože kdyby na něj měl složku a to byl hejtman Severomoravského kraje, No, tak by tam mělo napsáno, že už ho léta letoucí stíhají. Ten Ford byl totiž v tom, že ten Krkoška to nikomu neřekl. Lidi v jeho okolí to samozřejmě věděli. Věděli to taky policajti, věděli to advokáti, v Ostravě se o tom mluvilo. Ale k Andreji Babišovi se to nedoneslo. Takže Andrej Babiš na svého hejtmana neměl složku. Že jinak by ho nenechal dělat hejtmana. Kam to ten svět spěje, když Andrej Babiš nemá na svého hejtmana složku? jednou z docela zábavných věcí v minulém týdnu byly hospodářské výsledky firmy ČES. ČES je jako soukromá firma formálně, kde asi 70% vlastní stát, to znamená jí ovládá. Bez něj nic nejde. Ty minoritní akcionáři, ty čekají na dividendu. Ty to nemůžou ovlivnit. Oni nemůžou ovlivnit, kdo bude členem představenstva, to nejde. Kdo bude generálním ředitelem, to taky nejde. Ty zásadní věci ovlivnit nemůžou. No, protože když má někdo víc než dvě třetiny ve firmě, no tak holt prostě tu firmu ovládá. To se nedá nic dělat a stát čes ovládá. Takže ty minoritní akcionáři jsou takový pozici, kdy se sice můžou vstekat nad různýma věcma, které se tam dějou, ale to je tak všechno, co můžou dělat. Vlastně jenom čekají na tu dividendu. Kolik jim prostě vyplatí čes ze svých zisků. to no, je úloha minoritních akcionářů. No a ten Čes teď ohlásil ty hospodářské výsledky, který vypadá jako docela pěkně, 29,6 miliardy je zisk, akorát ono je to asi o 63% méně, než předtím. A je to proto, že 40 miliard Čes zaplatil na těch mimořádných daních, zejména na tom windfall tax, to je ta daň z neočekávaných zisků, to bylo 30 miliard a 10 miliard na té, na té daně z, na, na, z mimořádných zisků ve výrobě, jo, nebo takhle se to jmenuje. 40 miliard. No a ty minoritní akcionáři říkají, počkejte, stát ovládá tu firmu, má tam 70% a my vlastně jenom čekáme na dividendy. My jsme takový čekatelé dividend. No a teď se ten samý stát postaral o to, že nařídil té firmě ČES mimořádný daně a ten zisk nám zmenšil o 40 miliard. A kam mi to takhle přijde, když každý rok budou dělat něco podobného? Teď to je nespravedlivý. Jo. Stát říká, že to sice nespravedlivý je, ale těch 40 miliard se mu hodilo. Protože kdyby je nechal v tom zisku a ta daň zavedena nebyla, no tak by se o těch 40 miliard musel podělit s těma minoritníma akcionářema. A teď, když mají 30%, tak by třetina z toho musela jít těm minoritářům, což je více než 10 miliard. Což se státu nelíbilo, takže zkásnul celých 40. Protože pravda je taková, že tu windfall tax vlastně v podstatě platí jenom ČES. Ty banky, kterých se to mělo týkat taky, tak ty se tomu vyhnuli. A navíc to bylo teda jako uvaleno jenom na těch šest největších bank, který patří jako zahraničním vlastníkům. Ale oni se tomu vyhnuli. Třeba Česká spořitelna nezaplatila nic, jo? Že, že ten rozdíl těch zisků nebyl takový. Ty ostatní energetici se tomu vyhnuli taky relativně efektivně. Jediný, kdo se tomu nevyhnul, je čest, no tak protože stát nechce, aby se tomu vyhybal. No, tak ta debata bude ještě veselá. Samozřejmě, že jsou tady návrhy, aby tu Windfall Tax pro letošní rok jako úplně zrušili, protože to nemá cenu, protože to vlastně platí jenom čes ale to nevypadá. Ona je jaksi uvalena na rok 2023, 2024 a 2025. V roce 2026 tak jako tak platit už nebude, ale do roku 2025 platit určitě bude protože jak se říká není nic trvalejšího než dočasně zavedený daně. No a teď jedna zpráva, o které jsme tady nemluvili. Vláda připravila novelu zákoníku práce, která jako říká toto. Za prvně Minimální mzda bude automaticky valorizovaná a měla by dostoupat na 47% průměrný mzdy. Jo, že se vypočte průměrná mzda, to se počká na čísla statistického úřadu a podle toho se prostě automaticky zvedne minimální mzda. Teď je minimální mzda zhruba 41% průměrné mzdy. Takže ta minimální mzda vlastně v poměru k té průměrné mzdě bude jako stoupat což je asi docela dobrá zpráva pro ty nejhůře placené zaměstnance. No. Ono jich není moc, ne více než 3% lidí, kteří berou minimální mzdu. A ještě to bývá v oborech, kde lze očekávat, že si nějak přilepší na černo, jo, třeba v pohostinství a podobně. Takže národohospodářský význam tam jako není moc veliký, ale symbolicky ano. Určitě, jo? protože v těch uh, žebříčcích minimálních mest my opravdu pokulháváme i za Slovenskem a tak, tak teď to půjde mírně nahoru. Je tam ale uh, druhá jako věc v, tom, v té novele zákonníku práce a to je uh, zrušení těch zaručených mest. Jo? To, to jsou mzdy, které jsou zaručené státem uh, pro určité profese podle kvalifikace a tak dále. Málo kdo o tom ví, ale takhle to je. A zatím se to týká jak veřejné sféry, tak soukromé sféry. Jo? Soukromé firmy mnohdy říkají, že ty tabulky jsou špatně, že ty. Profese jsou přeceňovány, mnohdy se to také nedodržuje, jo, to, co bychom si přiznali, uh, co bychom si říkali. Úřady práce nemají úplně sílu na to, aby kontrolovali, jestli jsou zaručené mzdy dodržovány u, u těch nebo o něch profesí. Když si ti lidi jako sami nestěžují, no tak ne, kde není žalobce, není soudce. No každopádně ty zaručené mzdy by se měly zrušit pro soukromý sektor. Oni by zůstali pro veřejný sektor, ale pro soukromý sektor by byly zrušeny. Tenhle ten díl zvýšíme minimální mzdu a uděláme tam tu paritu nebo prostě ten, ten automatickou valorizaci k té průměrné mzdě a zrušíme ty zaručený mzdy pro soukromý sektor, to mi přijde jako dobrý díl. Já s těma zaručenýma mzdama mám dlouhodobě problém, protože si myslím, že v soukromých podnicích má opravdu mzdu určovat poptávka a nabídka a že minimální mzda, aby lidé nebyli de facto vydíráni nebo vykořišťováni svými zaměstnavateli jako instrument stačí, jo? že zaručený mzdy jsou opravdu takový prapodivný relikt, který tady jako zbyl, a teď zmizí pro soukromý sektor. To je dobrý díl. To se vládě povedlo. Výjimečně tady chválím vládu. No tak já taky doufám, že to projde nakonec poslanecký sněmovně v Senátu a podepíše to prezident. Ale zatím nevypadá nic jako trasticky, že by tomu mělo zabránit.